Evropský parlament v úterý 19. listopadu schválil novou podobu transevropských dopravních sítí, a to v podobě dvou nových nařízení, z nichž jedno bude říkat, kudy nové trasy povedou, a to druhé bude říkat, jak bude jejich realizace financována. Pro nás je podstatné, že součástí tohoto usnesení je i vyjmenování dvou klíčových brněnských projektů, jakožto předem identifikovaných projektů, a to jsou projekty modernizace železničního uzlu Brno a je to také modernizace tratě Brno-Přerov. Brno se nachází na křižovatce dvou transevropských železničních koridorů. První je Baltsko-Jaderský a druhý vede z Hamburku až do Nikosie. Finální rozhodnutí náleží ještě Radě ministrů. Nicméně praxe je taková, že v případech, kdy bylo předem dosaženo dohody tří klíčových unijních institucí, což v tomto případě tak bylo, tak už po rozhodnutí Evropského parlamentu se jedná pouze o formální krok. Můžeme tedy hovořit o tom, že dnes již je realitou to, že brněnský železniční uzel je součástí nejprioritnějších projektů Evropské unie v oblasti dopravy na následujících nejméně 10 let. Modernizaci těchto tras dotuje Evropská unie ze svých fondů. Brno tedy vykročilo k získání dotací pro přestavbu svého železničního uzlu. V žádném případě není možné financování tohoto projektu zvládnout z úrovně výhradně fondů Evropské unie. Ty fondy s tím ani nepočítají, počítají vždycky se spolufinancováním státu. Nicméně domnívám se, že brněnský železniční uzel je v tak špatném stavu, že nebude příliš velký problém prosadit spolufinancování z úrovně státu, stejně tak kraje i města. Pro nadcházející rozpočtové období, to jest pro léta 2014 až 2020, respektive 2023, Evropská unie k dnešnímu dní počítá s vynaložením 23 miliard euro na rozvoj transevropské dopravní sítě. Zdá se ta částka velmi vysoká, nicméně je potřeba vzít v úvahu, že je určena pro celou Evropskou unii na 7 let a právě proto je nesmírně důležité dostat naše projekty mezi ty předem identifikované, které budou mít přednostní přístup k těmto penězům, a já jsem velmi rád, že nejklíčovější brněnské projekty jsou v této situaci.